Ty pohled. Vůbec netáká, vole. To musíš umět, víš? Jsem lidi a babička tam zdola. Tak to, mosle. Vole, já jsem říkala, že tam nemá víc všude ta voda. Jelej, no co, vole. YouTubeko to jistí. Osle. Měl bys. Já bych si uměl, takže bych si uschnout. Tak jde o uschnutí, tady jde o tu vodu. No, tak jim v dnešní době drahá voda. Co? Že jim v dnešní době drahá voda. Tak? No. Vlastně si děláme... Tipo, já ti to vrátím. Ještě do toho kýble na půst vodu. Já to nedržel, jo. No, ale kde byl, tam je šampon. Tam je šampon, už. No, my neumýváme jenom vodu. To máme. Pohni, osle. Co jde? Do kvíte.